jsou idoly dnešních dětí, možná i víc než oblíbení zpěváci či herci. Většina kluků totiž touží být jako oni. Jejich rajónem jsou ulice, parky nebo vysoké budovy. Říká se jim parkouristi a předvádí kousky, při kterých se mnohým tají dech. Například dlouhé přeskoky mezi střechami domů i salta. Když se na ně díváte, máte pocit, že sledujete nějaké superhrdiny z fantasy filmů. Mezi ty nejúspěšnější patří Vladimír Koldajev, známý jako Vova, rodák z ruského Nevinomysku, kterého k nám před 7 lety přivedlo studium na vysoké škole. Dnes ho na sociálních sítích sleduje 200 000 lidí a vyhrává soutěže po celém světě. S mladíkem, kterého mnozí přezdívají Spider-Man, vás seznámí Veronika Jonášová. Na první pohled se zdá, že Vova popírá gravitační zákony. Už jako dítě měl energie na rozdávání a nenechal na pokoji jediný strom ani plot. Tenkrát ještě netušil, že si pomalu osvojuje základy sportu, který se pro něj stane životní vášní. Nejdřív jsem trénoval gymnastiku v tělocvičně s trenérem. Všechno mě učili, jak správně se dělají nějaké ty triky a tak. Potom, jak jsem se dostal k parkouru, tak mi už bylo 15-16. Jsem všechno studoval na internetu. V tu dobu nebyly různé kroužky parkourové a trenéry parkourové taky neexistovaly. Takže jsem všechno se učil z internetu. Denně pak trénoval klidně 3 hodiny a snil o tom, že jednou bude jako jeho filmový idol Jackie Chan, který ho fascinoval svými akrobatickými kousky a obratností. Základy měl z gymnastiky. Nejtěžší pro něj bylo překonat strach ze skoků ve velkých výškách, třeba na střechách domů. Své vášni se věnoval i v Praze, kde začal sbírat ceny na závodech. Jeho doménou se stal takzvaný freerun, zaměřený na akrobacii. Vova je dlouholetě uznávaný asi jako nejlepší freerunner tady v České republice a člověk, který měl nejlepší salta a akrobaci vůbec tady. Má strašně hezkou techniku při těch salt a skáče prostě věci, na které si jiní lidi netroufnou a který se bojí udělat. Špička, jednička. Nejradši má skoky, při kterých doslova letí vzduchem a překonává velké vzdálenosti. Jenže v roce 2015 se mu jeden takový stal málem osudným. Při dopadu si totiž vážně poranil koleno. Pro většinu sportovců by to znamenalo konec kariéry, ale Vova se po několika operacích k parkouru vrátil. Strach o něj mívám jako málo kdy, protože já mu věřím a já vím, že on ví, co dělá a že by neudělal něco, v čem nemá 100% jistotu. Většinou jako je připravený na to někde poskakovat, skákat nějaké salta, něco přeskakovat, někam lozy, takže když jdeme na rande s tím, že chci jít na nějakou hezkou romantickou procházku nebo na nějakou večeři, Vovu oblíct do něčeho podobného je strašně těžké, jelikož on vždycky počítá s tou možností, že teda někam polezeme. Baví mě na tom pohyb. Jak jsem byl malý, tak jsem vždycky skakal po garážech, po stromech, byl jsem hyperaktivní a jak jsem vyrost, tak všechno to zůstalo ve mně, jenom jsem do toho přidal trošku víc akrobacie. Vova si začal přivydělávat jako filmový kaskadér. Vidět jste ho mohli třeba ve filmu Ani ve snu. Nebezpečných pádů se nebojí, i když se stejně jako ostatní parkouristi při skocích nechrání. Ze zásady nenosí ani helmu. I proto považuje spousta lidí tento sport za hazard. Jedno se mu ale upřít nedá. Přiměl dnešní počítačovou generaci dětí k pohybu. Parkour je zvednul z židle a přivedl do tělocvičen. Takže sem k nám chodí 200 dětí, který pravidelně dvakrát týdně cvičej parkour a zdá se, že se jim to líbí, protože jich neustále přibývá. Rozhodně mám hodně dětských fanoušků, všichni mě sledují, píšou všude na sociálních sítích, bohužel nemůžu každému odpovědět, i kdybych chtěl. Otevřou většinou pusu, mají takové oči, zářím oči a hned chtějí fotku. Píšou mi, že díky mně něčeho dosáhli, anebo že díky mně začali taky skákat parkour a mají nějaké úspěchy v tom. Děkuju mně, tak mě to strašně přidává životní sílu. Vova pro děti pořádá workshopy a letní tábory. Teď jdeme na trampolínu a dětka ukážu, co umí na trampolíně. Parkour je podle něj vhodný pro všechny od 6 let a jeho výhodou je, že k němu nepotřebují žádné speciální vybavení. Vzpomeňte si na svoje dětství a mládí. Co jsme všichni dělali, když jsme měli možnost? Viděli jsme strom, dětské hřiště, lezli jsme všude a všude jsme skákali. Co jsme k tomu potřebovali?
to, co máme na sobě běžně. Boty, kraťasy, tričko nebo tepláky a dalo se dělat cokoliv. Já si myslím, že je to věc, která ty děti odmala baví a dělali to všichni, akorát tomu neříkali parkour. Rozhodně chci pokračovat v tom, co mě baví, skákat parkour a freerun. Dokud to půjde, třeba klidně do 100 let.